Thank you.
Přítomní zdejší lidé, sešli jsme se tu, abychom rozhodli, co s touto ženštinou. Právě za dnešní jasné noci se slétají čarodějnice celého světa, scházejí se na horách, skalách nebo pustých místech. Na setkání se často mění různá zvířata, například kozla, vlka, černou kočku nebo mouku. Na sledu všechny účastnice tančí, zpívají a skáčou přes oheň. Právě dnes je nejhorší období, kdy musíme chránit svoji úrodu a dobytek. Tato čarodějnice totiž při svém přeletu na sraz očarovala prosté vesničany a plundrovala vše, co si poctivě zaseli. Za užití kouzel a čar tvoří různé masti a lektvary, kterými chce škodit lidem v naší vesnici a okolí. Její zvláštní nadpřirozené schopnosti jsou nebezpečné pro nás všechny. Navíc se podle vyhlášky o bezpečnosti létání na koštěti dopustila přestupku podle článku 1 základního ustanovení paragraf 4 létání na koštěti za snížené viditelnosti může být koštěna přijít osvětleno černou kočkou svítící zelenýma očima. Dnes se nám podařilo tuto čarodějnici odchytit a nyní můžeme naše okolí očistit od magických kouzel a intrik ďábla a ze její činy ji upálit. Kate, splň svůj úkol. Zase!